Nazdar, já vás zdravím. Dneska jsem vyrazil v 8 ráno makat. Porazili jsme asi 18 smrků, nějaký tuje. Odvezli jsme 4 tamhle ty vozejky vrchovatý, ještě tam bylo přes sajtny dřeva, plus cvičně do odpadu 2 vozejky písku. Je 7:30 večer a teprve jsem se dostal na svůj pozemek. Tady od krávy sousedky nám takhle teče pěkně voda okolo základů. Takže to musím teďka pročistit, prokopat. A tadyhle druhá katastrofa. Takže můžu makat ještě dál. Krásně. Prdeli. Takže celý den na nohou. 90 Kanady. Napuštěnou šelým voskem. Tam cítím, jak tam trošku voda je. Trošku víc. Toho ty mám mokrý. Až po koule. Ale svetr suchý. Kabát taky suchý. Díky tomu, že to je kabát olejovaný. Už jsem to tady jednou prezentoval, tak dneska skoro 12 hodin v kuse. A tělo mám suchý. Chtělo by to ještě sehnat kalhoty. Tak abyste si nemysleli, že to je taková prdel. Máme potůček na zahradě, teda 4 potůčky. Jeden teče tady, druhý teče tamhle, třetí teče po cestě a čtvrtý mi teče tady pod kůlnou. No, to není potůček. Krávo. Tady to vyběrá. Paráda. Jediné, co mě na tom těší, že fakt olejovaný kabát drží. Čepice sice promokla, ale bavlněný kabát, olejovaný a vlněný armádní britský svetr. Taková pecka do takového hnusu, jako byl dneska 1. června 2013.